trošku přizvednete prut, tak vám vyskočí nad hladinu. To nechcem, to se bojím. On nekouše. Okay. Jo, já to jsem ho moc namotala, že? Jo, takhle ho přesně. Tak, A teraz čo? vybagrovat. Motejte, motejte. Zvedat. Ježiš, to je hrozně těžký. Zase ho musím dát dolů asi. Já jsem úplně unavená. Točte a pomalinko ho zvedejte. Je, ten je krásný. To je kapra? Je seter. Je seter. Ježíš, ten je krásný. Ludia, to je. No to je bujno. A Brno. To namáhavé. Ale já už nemlácem. Tak ještě To je to hezký. 3 hodiny má na prutě rybu a hájí. Takže ho nasměřovat. Jo, jo. No to se vám polí, já jsem ráda, že... No. Tak, to je ono. To je ono, Jo, jo. přesně tak. Nádherný. Velice dobře. No to je nádherný. No a tady právě na těch podložkách oni ty rybičky vydržej a pak budou se polejvat a nafotit s nima. Jsou ty speciální podložky. To je důležitý prostě potom s tou rybou, aby to byl ten průvodce. Jo? Aby tam, no,